Dobrý den, dámy a pánové. Mám pro vás další diktát, tentokrát pro úroveň B1 z učebnice Česky krok za krokem 2. No a konkrétně je to z lekce 9, která je na téma muži versus ženy. Postup je vám určitě jasný. Nejprve budete poslouchat a budete přitom psát, potom si to budete kontrolovat a bylo by dobré číst nahlas. Jestli se vám líbí moje prezentace, podívejte se prosím na www.patreon.com/iLearnCzech a tam se můžete přidat a podpořit mě jako patroni. Předem vám za to moc děkuju. A teď už pojďme na diktát. 1. Kdo u vás nejvíc vodí děti na kroužky? Kdo u vás nejvíc vodí děti na kroužky? 2. Jak často vynášíte odpadky a vyměňujete žárovky? Jak často vynášíte odpadky a vyměňujete žárovky? 3. Až utřu prach, vytřu ještě podlahu. Až utřu prach, vytřu ještě podlahu. 4. Uznáváte dělení profesí na mužské a ženské? Uznáváte dělení profesí na mužské a ženské? 5. Ženy a muži by měli mít v zaměstnání rovné příležitosti. Ženy a muži by měli mít v zaměstnání rovné příležitosti. 6. Potřebuji přeložit text z francouzštiny. Potřebuji přeložit text z francouzštiny. 7. Co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. Co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. 8. Zvládnou opravit jakýkoliv domácí přístroj. Zvládnou opravit jakýkoliv domácí přístroj. 9. Po mateřské dovolené se vrátila do práce. Po mateřské dovolené se vrátila
do práce. 10. Získal jsem místo v prestižní advokátní kanceláři. Získal jsem místo v prestižní advokátní kanceláři. Přečtu všechno ještě jednou. 1. Kdo u vás nejvíc vodí děti na kroužky? 2. Jak často vynášíte odpadky a vyměňujete žárovky? 3. Až utřu prach, vytřu ještě podlahu. 4. Uznáváte dělení profesí na mužské a ženské? 5. Ženy a muži by měli mít v zaměstnání rovné příležitosti. 6. Potřebuji přeložit text z francouzštiny. 7. Co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. 8. Zvládnou opravit jakýkoliv domácí přístroj. 9. Po mateřské dovolené se vrátila do práce. 10. Získal jsem místo v prestižní advokátní kanceláři. No a teď se podíváme, jak je to správně napsané. Kontrolujte a opakujte po mně nahlas. Kdo u vás nejvíc vodí děti na kroužky? Jak často vynášíte odpadky a vyměňujete žárovky? Až utřu prach, vytřu ještě podlahu. Uznáváte dělení profesí na mužské a ženské? Ženy a muži by měli mít v zaměstnání rovné příležitosti. Potřebuji přeložit text z francouzštiny. Co můžeš udělat dnes, neodkládej na zítřek. Zvládnou opravit jakýkoliv domácí přístroj. Po mateřské dovolené se vrátila do práce. Získal jsem místo v prestižní advokátní kanceláři. Tak jak jste dopadli? Co je pro vás nejtěžší? Můžete se se mnou o to podělit a napsat dolů do komentářů. Jinak se mějte hezky a nashledanou příště.